Zkus mi vysvětlit, jakou náhodou si může stát, že přijdeš k tělu a ne půlka chybí! Asi nějak takhle. Teď? Vidíš, kolik mám na ruce prstů? Tolik? Jední v tej... To je hajzl ten Moravec. To není pravda, vole, já... Karma, by... Ne! Karma! Ne! Karma! Dobrý, dobrý, já jsem radši si... Co? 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 Co karmu? Kámo, co? Jak se to vyskylil? Koukal jsem na tajný zařízení a je mrtvej Kelvin a Cuky. Amory. Perníku, prostě, když mi fotíš fotku, vole, ne. Jak ti dává pusu holka, tak ti koupím kočko holku životní velikosti, vole. Ne, jsem chtěl skočit! Díky, vole! Proč bych měl držet humu? Ty jsi doslova zabil! Kámo, víš, kolik dětí mohlo být ze mě, takových geniálních mozků? Ne, to rozmat. Na téhle lodi jsem jediná kapacita já, vole. Já se ani nedivím, že kvůli... Řekni, já to chci slyšet. Botman? Byl s Marvexem. Jsem taky byla s Marvexem. Počkej, to tady každý z nás spal s Marvexem už. Ježiši. Tak to se nemáme o čem bavit. Ale... Jsme s ním byli všichni mori dál. A mě nespadni z mapy, jo, Mari, Mori. 3, 2, 1, spadneš, podle mě. Jsi spadl z mapy? Ne. Budeš to učet. Jsi spadl z mapy? Ne, ne, ne. Mori? Ne, ne, ne. Mori? Ne. Ty jsi fakt spadl z mapy? Ne. Ne. Mám rád, že jsi zpátky, tak let's go. Na Cuky už se nedalo... Na Cuky už se nedalo dívat! WTF! Jste toxický čpráci. Proč to děláš rychle, Mori, to nefunguje tak, co to děláš? Proč to funguje to výborně? A dejte, co vyhrálo. Přesně tak, vyhrálo číslo B. Hnusnej, špinavej, koupelník hovnu věc, vole, který ti jenom sere, vole. Číslo B? Číslo B, ano, no, no, číslo... Jo. Písmeno, jo. Meteorologie s morem, no to jo, no to jo. Ale jo, řekl jsem to dobře, vle, řekl jsem to dobře. Ano. Drž hubu jednorožce, teď se baví dospělí. Promiň. Podle mě je odposlouchává. Shut the fuck up, man. We're talking to you. Fuck off. Yeah. Crying baby. True. Ty vole, to jsem nakoupil, ale... Honzik vyjebanej, drž píču. To jsem nečekal. Hej, chat, já už na sobě nemám místo, kam bych to tetování dal. Normálně nemám. Nemám, kámo, já bych chtěl tetování, ale nemám volnou kůži, kam to tetování dát, jo. Podívej na to. Celá, kámo, ruka zasraná, jo, tím tetováním. Celá. Penis, kámo, ten je celý potetovaný. Celý, kámo, tam nic nemůžete sem dát. Jsem úplně... To neklipujte, prosím. Brácho. No, vnímám tě, brácho, úplně. Já jsem zrovna, jen tak jsem si řekl, že se podíval na kamery a viděl jsem, jak Kelvin běží první a za ním Davík s kuchnutou nožem. A za ním ty, takže vím, kdo to byl už dávno, kámo, já mám větry, teda větry ne, já mám moc. Takže dámy a pánové, díky moc za toho Sabika, jsme kam poprvý, jsme kam po druhý, prišejdej, klobouček. A ty brečíš, že nemáš Sabi? Aha. Já čekám na barvu, že jo, mě asi přijde ve středu, vole.
na růžovou, růžová je lepší, no kámo, mně přijde barva až ve středu, vole. Jak Bieber si... No tak to snad ne. No to ne. No, no to mě je zlé, vole. Já to musím mít větší než on. Nemáš. Já ho mám větší. Máš to větší? Já ho mám větší. Dej to. Debile, mám ho většího. Takhle dopadne teď, když budete hrát Dozad Gaming. Kámo, a druhej, vole. Není možný s váma. Nejlepší perla, co jsem kdy použil, ty vole. Už tak si kupte za zlato i ty poťáky. 35 sekund na to máte čet. Nula IQ play, kámo, normálně, ježiše marne, kámo, nebys to viděl. Myslíte, že si myslíš, že tady nejsem? A já se... Aha, ty jsi taky mrtvá! Tak pěkně, no! Já ležím tady. Hej, Davík. Kurva. Debil. Short. Prošel jsem. Api, api. Short, short, short. Za autem. 66 minut. Botman! Taková klasika tady tě. Velitel týmu Botman! Takže jsme to líkli. Já, papeži, na srsi. Sorry, tyhle to asi bylo moc. Ne, já jsem věřící, čet, tohle to je jenom forma humoru blbýho. Je tam, ty vole, šel tam těžko, ale... Prach tam je strašný, kámo, strašný prach. Kámo, nevytahuj něco jinýho, ty vole. Sedu, jedu. Je tady Kelvin, ty vole, dělejte, máme jenom 30 sekund na to, aby jsme vymohli správnýho člověka. Je tady Kelvin mrtvej, musíme rychle. Kdo by to mohl být? Devil tam běžel taky tady tou cestou. Kdo by to ještě mohl být? Kámo, nikoho jsem neviděl, jak tam tudy běžel, já jsem totiž někde dělal nějaký klíče a píčoviny, prostě. Jo, klíče nebyly, sorry, dělal jsem tu rychlou raketu, ty vole, potom jsem šel za Žanetou, vole. No a vedle toho byla mrtvola Kelvina, že jo? Kelvine, co jsi tam dělal mrtvej, přiznej se. Je to mi klobouček? Já jdu tady smykat, vole. Kámo, jde. Mám rád, že pecí dneska. Ne, nemůžu krát. Co? To byl nejpokčem. Olala, oh, la, ole. Král v zámku, král v zámku. Já mám židli, já mám židli. Já mám židli, já mám židli, čet. Tebe je to těžký odpad. Ty si tam musíš nastavit, abys neměl prachty smut, anebo to prostě zdržíš blbě ten Joy-Con a nedržíš to, jak je na obrázku. Já jdu pro druhej. Kamo, ale víš, co je na píču? Ne. Že Davel nám možná, že šéfuje, ale my vyděláváme peníze Davelovi. Kam a takhle fungují všichni manažeři. Ale takhle funguje business, Mori. Počkej, já to nedořekl, můžu to doříct. Jo, dořekni to. Kam tam je ten problém, ale že každý jeden, který je pod Davelem, tak vlastně vydělává sám na sebe, takže doslova může strát na Davela. Kam to už musí být Viktory, ne? Přestaň, kluku, hnusná hloupá! Zachraň tím, že dal sama, ale ne, Betone, řekni nám. Prcal, celý chat tady dává pouštěm pěry, jestli jsi prcal. Policování vám oznamují, že jeden z našich kamarádů je mrtvý v elektřině. Našel jsem ho tam leží přímo na venti. Slyšíme důležitější věci. Tak co, Betone? Proč ho tam zabil? Tak on je debil. Kdyby si neutek z toho místa, kde jsme přišli spát. 42. Aha, já vím, kdo to je! To je z... Kupáš? Já to vím! Kapacita promluvit. Já to vím! No hele. Ha! To vyhodil, když jsi byl mrtvej? Hm? Nevyhodil, tak mu věř. Je to Botman! Jak to? Hm? Protože je to... Je to očividné, vy to nevidíte?